Snappy Mario ho proprio una pipuca. Oh my bo- se oh stegim, my boże! Se stegim, zaplatim suba jenom sobě. Takový mocas ten kluk. To nemyslí vážně, že ne? To nemyslí vážně, že ne? Že tohle nemyslí vážně ten člověk? Že si fakt nepikl Morganu na midlane jenom proto, že hraje proti Zoe? Počkej. Sarauka se opel. Nic, já budu spát na tom jedu, že jo? Já tam nemám co dělat, jako, proti Vilkuzovi, to je giganuda. Já beru dokonce Gathering Storm, ani neberu ten Scorch, protože nemá cenu. A velko si přijmej counterpick na Cassiopeu, ten úplně největší v podstatě z control mageů, takže já tam budu stát a čekat, až mě přestane pushovat, no. Já se zblázním, jestli to takhle půjde dál. Okej, on se ještě nezastavil ani na ten lázit, takže... To byl docela milý trade teda. Jsme možná mohli jít dál dokonce. Bych z něj dostal bariéru. Oh, on nehraje bariéru. Ani teleport, on hraje cleanse. Proč hraje cleanse? Jenom kvůli Pantheonovi? Ale my tam za chvilku půjdem s tím, že budeme mít teleport. Možná to udělám hnedka. The Cannon Wave, on to bude muset odpušovávat. Těžko říct, jestli teďka půjde do resetu. On nemá poušny a já si koupím kapku a Dark Seal. A nebo se vrátí a prostě spáchá sudoku. Tak, hnedka to zapušujeme a půjdeme do báze. Sňary úplně nemáme důvod zůstávat, máme double CS nad ním. Neměli bychom být vůbec schopni ho zabíjet, ale nějakým zázrakem se daří. Tak, koupíme tohle, protože budeme stavět Lost Chapter stejně, takže tohle není špatný nákup nikdy, Vardy nepotřebujeme. A akorát nevím, jestli budu hrát Leandry. Já si koupím Ludens tuhle hru. Kvečko a Ečko do minionů. Třeba úplně celý posral, ale to nevadí, když vyběhne Master Jirka, tak ho zkusíme ještě přehrát. Akorát bez Mias mi to bude hrozně těžký. On spíš půjde s odsud, takže se napozicujeme tak, ať máme čas sidestepovat od věže. A navíc tam máme vizi upřímně, kterou vy teda nevidíte, ale slibuju, že ji tam fakt mám. Něco zkusím. Nechápu, proč by se někdo dobrovolně vracel. Seš divný. Exnapilos. Easy clap. Tak, skvělý. Resetneme si to zpátky a jsme v pohodině. Tak, koupíme teda tohle a samozřejmě rovnou Magi. Magi je vždycky správný nákup, jak jistě víte, takže už ho tam posílám. Akorát teď teda nebudu mít flash a mám to trochu těžší, ale ne. Musím dávat pozor na ten all-in furt. Okay, nice. Teď si máme flash dole. Aha, tak to mě trefilo, kdybyste nevěděli. Dobrý, teoreticky můžeme jít do báze a dát si teleportík zpátky, protože my v podstatě nic moc jako neriskujeme úplně. Na druhou stranu máme i docela dost many na to, aby jsme zůstali a něco si dohýlovali zpátky. A ono je lepší, když hrajeme proti Mastrimu, který mi může dát flash kve a máme Magi, že jo, raději ten Dikol asi poslat. Exnapit, nejsem tu chvíli, svůj sub už budu mít za 10 měsíců, tento měsíc, jinak jsem tě začal sledovat už dávno a sleduji docela dlouho. Ale jenom dříve jsem si nekupoval sub, protože jsem na to úplně neměl peníze jako teďka, já vím, je to nepochopitelné. Podle mě je to velmi pochopitelný teda. Předtím si nedával sub, protože si neměl love a teď si doslova jeden z největších donatorů, který tady máme. Jako, teda subgifterů jako. A podle mě nevím, co je na tom nepochopitelného. Předtím, vole, si neměl love a teďka, vole, máš 30-metrovou jachtu a... Dvě super sexy kočky každou na jednom koleni a diamantový brightlingy. A to mě to připadá naprosto pochopitelný. Já můžu dostat hook každou chvíli od někud, takže já musím hrát opatrně. Já mám Ludens, což podle mě ten Ezreal teda nebude čekat ani hovno. Takže je možný, že pokud zůstane na lince, protože já bych to nečekal taky jako Ludens na Cassiopeii. Tyvala, ten Master Jirka bude docela bolet teda. Já jsem ho ještě celou hru neviděl, ale má 5-1. Jakým směrem se Master Jirka otočí, když dá alfu? Ale teoreticky jsem ho tam mohl zkusit trefit. Co, poletí kvéčko? $176, co je to za skem? Tak tohle byl nejhorší trade. Od doby, co jsem si se sestřenicí vyměnil Kinder vajíčko a ona tam měla figurku a já jsem tam měl pucle. Tohle prodám. Tohle koupím, páč jsem lovatý čavo. Ale pan Sion nám bohužel afkuje, což je velká škoda, protože na to plane máš třeba 3 miliony CS, kámo. A nevím, jestli nedostal teďka DCčko nebo něco.
No, znova! Říká se, že dvakrát do stejný řeky nevkročíš, ale vypadá to, že tenhle člověk... Vypadá to, že tenhle člověk to tak úplně cítí. No, hele, Vardo, kopnu do ní. Zabije tě Kasiopea. Resneš se, jdeš zpátky. Hele, Vardo, kopnu do ní. Tenhle je úplně v matematickém klokánku asi nedopadl nikde vysoko. No, tak bych to řekl asi. Ne, on pro tu Vardu jde znova a já ještě nemám účka. Poučen z předchozích nezdarů. Jak pro jistotu tam tentokrát prvně tam nakouknul kvéčkem. Master Jirka není vidět na mapě, měl bych být opatrný. Master Jirka bere červený buff, červený pařezáč, který mu dá nějaké peňášky. Já si ještě počkám, mě chybí 100 goldů, takže počkám, až půjde velkost do kde. Už jde? A už jde. Ne, sakra jsem to uspěchal. Ty tu Vardu hodně chceš, co ty troubo? Skoro to až vypadá, jako by tentokrát měl soudnost. Flashně jo, on má cleanse i flash, já nebudu flashovat pro 120 goldů. On do toho keře vleze sté sám za chvilku, jako. To je jenom otázka času, nic jinýho to není. Navíc je to tajný agent 070. Ale, Rilajka anebo Kosmík ještě, by nemusel být špatný. A nebo rovnou Klobouk, nějak to vymyslíme, Medžájek máme. Aha, mentíme tady. Tak to tam asi ani nejdu, ne? To tady musím ovardit. Ale na to si musím dávat ještě bacha. Naštěstí ten náš support docela dobře supportí tím, že zabíjí soupeře, protože tím nejlíp ochrání našeho marksmana. No, to je pointa celýho, vole, support Pantheona, chápeš? Všichni si myslí, že když budeš hrát Soraku a healovat, nebo Janu a štítovat, tak nejlíp ochráníš Varuse. A pravda je taková, že když pikneš Pantheona s Ignitem a 5 lidí zabiješ sám, tak nejlíp ochráníš Varuse. Já dostanu takovýho reporta. Ale já bych jako si taky rád zahrál videohru, prosím. On ten 0-11 Lizoňčík velkost a ty je jeden nějakýho... Saptode. Ježiš, mám v obráceně. Já se snažím, vole, Ečkovat věž a basic atakovat miniony. No asi finish, ne? No, tak to teda žádný takový, kamaráde. Cípneš, slyšíš mě? Nazdarek, jsi jediný člověk, na kterého se nanete dá pozerat. Já chci být na obrázku na konci. No a nezapomeň napsat nějaký pěkný komentář a hodit zvoneček, aby ti další videa ze série neunikly. Oh můj bože, děkuju moc. Čau.